Dobrý večer, tak se podívejte u naše baráku kousek sousedí, podívejte se, co nemůžete ani dýchat, podívejte se, oheň a takhle kouří, to se vůbec nesmí, no, podívejte se, podívejte se, je tohle možný? To není normální, tohleto. To se nedá dýchat vůbec. No. Tam normálně něco i hoří. A nevím, jestli tam někdo u toho je. Já nemůžu dýchat. No, to je něco teda. Tak. To posílám do natoč video. Co se může lidi dovolit. Ať se vidí po světě. Podívejte se ten oheň. Normálně tam něco hoří. Dívejte se, jak to tam hoří. To snad není možný. Hele, Stando, tam něco hoří. Točím, ale to nikdo nevidí. Podívejte se, jak to tam hoří. Je tohle možný a nikdo tam asi není. To je strašný. U sousedního baráku tam hoří. Asi budeme muset zavolat hasiče. Margita Steliková, posílám to natoč video. Doufám, že budu na divácích zprávách. Naschledanou.